dalšího videa jsem tady spolu s Krištofem. A budeme natáčet... Nevím, jak se to jmenuje. No to je jedno, takže můžeme jít na to. Budeme se ptát lidí, kde je co a to. A oni jsou z Lednice a my jsme z Lednici. Takže víme, kde je to, ale budeme se ptát jestli to ví. Jo. Takže zaprvé se ptáme, kde je minaret, ne? Štork je. Pojď. Dobrý den, víte, kde je to štork? Běžte se, kluci, dostat tady do pokladny, tady je pokladna. A vy jste tady na zájezdě? A ztratili jste se? Ne. A chcete něco jako si koupit, nebo? Ne. No, akorát my jsme už tady byli na procházce, tak rodiče nám to dovolili cena. Kluci, tak se běžte podívat tady k těm Tak my se zeptáme tam. Jo. Jo. Když půjdete tam, vám to řeknou 100%. Tak my jdeme někam jinam. Běžte kluci někam jinam. První lidi vyšli. To bylo nenápadné tu kameru mít tak. Lidi, mohli jsme říct jako o peníze, ale neřekli jsme. Možná by nám dali. Takže teď se zeptáme další lidi. Já jsem to měl. Tam si kde je minaret, jo? Takže, lidi. Tak tíhle se zeptáme. Dobrý den, nevíte, kde je minaret? Minaret je tam, vy jste od které školy? Jste se ztratili? Ne, my jsme někde na procházce tady. My jsme tady na procházce a... Ne, my jsme se nestratili. Nestratili jste se? A kde máte sraz nebo něco? Nemáte s nikým? Ne, Jste se pojď na minaret, musíte obejít a je tam... Tak kilometr a půl, ne? To je no, tak půl hodiny cesta, ale tam. to nevadí. Z jedné nebo z druhé strany. To nevadí. Ale víte co? No. Tak uvidíte, když to obejdete celý ten zámek tam přes konírnu, jak když byste až tam. Ne, víc. A ten má chuť jako krásně může vyfotit z té dálky tady, jak je tak, kde dělají ty pódium, jako tam. No. Tak my ne. Děkujem. Děkujem, nashledanou. Ježišmarně. Takže lidi mi to na chvíli stop. Takže dobré lidi a zdraví jsme. To byla sranda. Jsme kousek dál jenom. To je pravda. A ještě se ptáme dvou lidí asi, už to potom skončíme. A tentokrát to bude otázka na co? Jenom, no. No, kde je restaurace u Lukášků? A nebo máj hotel, ne? Dobrý den. Nevíte, kde je restaurace u Lukášků? Jo, to nevím, já tady nejsem odsaď. Děkujem. Takže zatím to jde dobře. Dva nevidí. Zjištili, já si prozradili. To je dobré, A lidi. zatím nejde poznat, že natáčíme. Zatím to nepoznali, takže to je dobré. Tam posledních lidí. Ten těch bych se neptal. Já taky ne. Taky ne, to nevypadají jako... Aby jsem řekl pravdu. Krásná. Zeptáme se. Jakože jen tak se tady držím. Takže lidi tam. Dobrý den, nevíte, kde je hotel? Koho? Hotel Štork.
Děkujem. Děkujem. Děkujeme. Skvělé. Kluci, když se dáme tam vlevo, vlastně vlevo, tak tam nějaký hotely jsou. Děkujem. Shledanou. Takže lidi, natočili jsme video a takže Se. se. Čau, vec. Takže čus se. A co mám dát? Tohle?